Co pak se, šmaky? No počkej, já jsem zabiják. Já taky. Jdeme kuchnout všechny, hele. Dneska tady máme osudový den, kdy po dlouhý době jsem inocent. Máme tady murder party s Vendou. Ty jsi zase znova inocent? Jaká náhoda. Ahoj. Inocent? Proč? Já jsem čekala, že si zahru tak úžasně. Vážně už nechce zabít někdo. No co to je za hnus? Dobrý, aspoň to se teleportuje, já chci si sbírat aspoň teďka coiny. Teďka nedávno jsme hráli Murder Party a byla to celkem zase zábava po další době. Ježišmarja, když tady jeden, tak druhý mě zabíjí, no co to je, utíkám, poky. Tady si vezmu a budu dělat... Nebudu. Murder Party, dáme party, jo. To jste nečekali, já taky ne. Cože? Jak je to možný? Vzala jsem si tam, někdo umřel, nevím kdo, jestli to byl ty nebo ta tvoje holčina, tak jsem si vzala tu čepičku a pak jsem to dala všem. Takže jsem vyhrála naší hru. No, co chci říct, bylo to po dlouhý době, bylo to fajn, takže jsem si to chtěla zahrát. Takže tak, vlastně nic zajímavého v tom jinak není. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Takhle po další době, že si zahrajeme Murder Party, takže hoďte like a něco mi tam napište hezkýho, abych měla se chuť si to zahrát i příště. Dneska tady vlastně máme víkend, takže je fajn, že to s náma hrajou i lidi jako od nás jako friendi. Takže to je fajn, pokud se tady uvidíte, tak to je taky super. Ale zatím tady vidím jenom... Vážně, Václav, cože? To byla podpásovka! Kohože tady vidíš, jenom vedu jak zabíjí? Ano, přesně tak. Tak doufám, že umřeš jako co nejdřív. Ne. To, že nem. Cože? To, že... Jo. Aspoň to se mi vyplatilo, protože si umřel. Krása. Tak budeme tady koukat na rutící pivo, i když dobře, tak ten už taky umřel, takže už na nikoho koukat nebudem. Já moc coinů asi nemám, protože jsem si minule něco kupovala a nic moc sem nepřidali, což je škoda, ani žádný pořádný update a my jsme vyhráli, cool. Sice jsem umřela mezi vlastně jako první, ale to nevadí, to nikdo neví, vlastně už to taky víte, sakra. Nic tady nic moc novýho není, takže já jsem si snad minule něco pořídila, ale nic jsem nevyhrála, takže jako nic jsem nezískala dobrýho. Takhle, to je když jsme hráli spolu, sami, chápeme se, no to je jedno. Takže nic moc, což je škoda. Ani upřímně nevím, kolik lidí to jako hraje teďka momentálně teď, jako jestli to je furt nějak oblíbený nebo takhle. Nevím, jako je pravda, že když to hrajete furt, nebo už to máte odehraný tedy, tak je to asi trošku už takový jako ohraný asi. To mi napište do komentářů, co si o tom zatím vymyslíte. Jak to vážně? Jednoduše hraje to 3500 lidí ještě, jo? Tak to jako není špatný číslo, jako samozřejmě by to mohlo být jako lepší, no já jsem znova umřela. Nevím, no, kdyby asi tam přidali nějaký víc, co si vrám, jako od začátku snad, jestli to změnili, možná přidali pár map, nebo přidali nějaký ty balíčky, ale já bych třeba změnila to lobíčko, nebo bych změnila to, že by tam byly jiný i ty jako, ne že práce, ale ty aspirace, které můžete být, jako chápeme se, nějaký přidala ta, protože si myslím, že by to bylo zase o něčem trošku jiný. Dobrý, no tak já už asi dostanu i pistolí do hlavy, očividně od Radikala. Děkuju. No, pěkně je chci zabít, tyjo. Děkuju, to jsem si vždycky přála. Máš se tady pobrvá na sebe to. Ježíš Maria. To bojka. No, je to fajn prostě hrát s lidma. Je to fajn s lidma, který znáte. Doufám, že budu mít něco příjemného, jsem chtěla říct, takže zase úplně nic, že jo. Já jsem budu po delší ráda, době hacker. Když, no, ty na to vůbec nemám štěstí. Je, už tě někdo zabil. Ne, nezabil. To tady je Radikal. No tak to je normální. Jak jako, že už je jenom jeden hacker? Jo, co to je blbý, co? Je? Ne, on tady, tady jeden, ještě ten druhý. Já furt je. Hacku. Prosím. Jo. A ještě jednou musím zabít, jako fakt, ne, vyhrála jsem. Zmet ty. Já jsem to chtěl hacknout. Jsi chtěl z toho, chybělo ti ještě kousek nebo hodně? No, přes polovinu. A, tak to je ještě dobrý, tak to je ještě dost, to je ještě dobře.
Dost. Je pravda, že prostě na toho hackera já štěstí vůbec nemám, když už tak si to můžu někoho, že jo, ukrást, ale neměla jsem zatím na to fakt dlouho štěstí. Oho, ty máš dobrý meč, takový zajímavý. Teď prosím něco lepšího. Chtěla bys? No, ale já vždycky umřu. Necítím se tady v bezpečí, tady ty holky nikam nechodí, tak se bojím, co oni mají. Jo. Vážně kuký, hned se zastřelil nějakou ženci. Ona zabila i mě, no to je parchat, ona šla na temnou stranu. To fakt? Jo, ona má zbraň jako šerif, už umřela. Šerif a Mani začala zabíjet ty ostatní. Aha. I, jde to, ano, vy neumřete, což kurňa! Je dobrý. Ne jako v Murdrovi klasickým, ale tady prostě i šerif může zabíjet ostatní lidi. A vlastně se mu nic nesane, což je jako fajn, ale sakra, ty nás až máš ochraňovat. Prej ne. A teda upřímně nelíbí se mi tyhle ty ksichty těch prasat, to je fakt divný. Jako pivo má králíka, to nevypadá až tak blbě, ale ty prasata jsou fakt rusný. O, já jsem vyhrál. Benda vyhrál, i když jsi zemřel. On tě pomstil. Jsem rád. Očividně budou tady přidávat zase nějaký nový battle pass, což na to jsem nikdy tady nebyla. Ale, jako proč ne, no, ale mohlo by to být něco lepší. Sakra, já jsem to nejhorší, co můžeš být. Innocent? Ne, to druhý. Detektiv. No, právě. No, super, a Cookie mě hned zabila. Takov, já chtěla zabít ty ostatní a Cookie mě taky zabila. Chtěla jsem vzít její taktiku, ale bohužel se mi to nepovede. Ne, nepovedlo takhle. Takže Cookie, Party Planner vyhrál. Jej, jak neobvyklé. Kal. Radikál to byl, ano. Dobrá, to nevadí, příště to bude lepší. Půj na něj, jako fakt. Jo. A ještě půj na něj, vidíš jo. Tě radikále. Tak, co jste teďka? Já jsem hacker. Jo, já jsem Party Planner. Zase budeš tady plánovat pařbu? Ano, přesně tak. Budu plánovat... A, Cookie u mě! Cookie u mě! A, čau. Nech mě, už! Já se portu a zrovna se portu někomu pod kudlu? Jo, tak to je blbý. Co to je? Je tam někdo? Není. Tady někdo zabíjí. Jejda, jste mě tam vyhodili. Uhu. Jo, ještě jeden člověk mi chybí. Jeden člověk, kde je? Se někde schovává, to bude určitě nějaký innocent, tak ne. Je, někdo chcípnul, jajajajajaj. Je, party planner zabil, teda party nikoho nezabil, ale někdo zabil. Jo, s Cookie jsme vyhráli, Cookie, dobrý tým. Velmi pěkně. Velmi pěkně, ano, gratuluji, konečně jsme byli spolu. Prosím, co to bude teďka? Šerif. To nejhorší, co zas můžu mít. Innocent? Jo. A tak můžeš někomu něco ukrást zase, ber to tak, pozitivně. A jako jo, to můžeš ukrást tak či tak. Jo, to je pravda. Někdo už tady po mě hází nože, no. Fuck! Kdo mě zabil zase? Já nevím. Kámo, někdo po mě něco hodil. A kdo to byl? To ti neřeknu. Radikál mě zabít nemohl, protože je šerif. Takže jedině Cookie, ty bogo, jestli to zase byla ona. Nebo že já mě mohl zabít. Dá se zabít šerif šerifem? No to nevím. To mě zajímá lidi, napište mi to do komentářů, jestli se dá zabít šerif šerifem. Protože jako teoreticky by to mělo jít. I když jako murder se nedá zabít, jako murder murderem, teďka až na konci maximálně. Ale jedině, co mě napadá teda šerif šerifem. A něco aspoň získat. Vy jste ji furt zabijíte. Něco. Okej, počkej. No. Ne! Já jí chtěl dát tu čapicu. Čapicu si chtěl dát, jenže zase ten radikal ještě nemá. Jo, jasně, že asi Cookie teda byla mrtvá, teda Mortr, i když ne. Kámo, to je detektiv, někde ještě šery. Mortr! Radikal, jestli chcípneš, tak se šlama. Kámo. Ne. Lidi, držíte mu nejsi šlama, gratuluji. Gratuluji. Jak jakože není? No, tak kdyby umřel, tak je lama, že jo? Určitě vždycky je. Ne, no i když nevím.
Nevím, ale takhle není. Party Blender! Tak jo, budeme pasit spolu. Jo, ty jsi taky. Škoda, bacha, chodí za tebou pivo, to už je nebezpečné. Za tebou taky. No právě. No jo, ale. Oh, ne, stromeček, já tam neplecu. Váňa, páňa, mrký. Já se zase... On mě zabil ve vzduchu. To je zbetek. Otvora. Ty máme hej, kolik jich mám ještě? No, tak nic. No, dobře. Hold, pivo je dobrý. Bohužel se nám to teda nepovedlo všechny ošancovat čepičkama, ale to nevadí, jo? Hold, tým Benmaki moc není dobrý. Tady jsem čekala nějakou reakci, ale dobrý. Já přiznávám. Přiznáváš, ok. Jinak by mě zajímalo, kde mám já tu čepičku, jako tu. Aha, někdo mi ji sebral už totiž. Tady umřel Venda, máš ji taky ve vzduchu. Ježiš. A hacker se někdo jim schovává. Kdo je hacker? Radikál, že by Radikál vyhrál? Já si myslím, že to má vyhraný. A už ho našla, už jenom chvilku mu zbývá určitě. Pojď, Radikale, ježiš, zrovna k pivovi, no k tomu bych zrovna skákala. Nedivím se. A vyhrál, gratuluji. Co pak seš, Maki? Aaaa. No počkej, já jsem zabiják. Já taky. Jdeme kuchnout všechny, hele. Tak. Víš o tom, ale že potom budeme muset být oba dva proti sobě? Třeba ne. No jo, může být jenom jeden, kurňa, no tak nic. Ty jsi zemřel. No neochránila jsi mě. To prosím. No, neochránila. Jak to, že ne? Vykašlala se s námi. Jak jako vykašlala jsem se? Šmodušej! Je mrtvej. Kdo nám ještě chybí? Kdo nám chybí, Vendo? Já nevím. Hacker. A dva hackři, takže to bude určitě Radikal zase. Skvělý. Tady máme hackera. On se teleportnul? Hupsík. No bože. Sem se taky dá schovat jako fakt. Dobře. Jeden hacker. A kdože je modr, začínám se bát, kdo to bude. Jaha, on to je Radikal. Mhm. Skvělý. Teďka si říkám, jestli není vhodné si vyměnit tu. Já si to nemůžu vyměnit! Já nechci být proti Radikalovi. Nic, co bych nechtěl. Jít proti Radikalovi? Ano. Já taky ne. Já se budu schovávat. Jenže on mě vidí. Sakra! To není dobrý, tak si vezmeme aspoň nějaký coiny. Tady budu na ní čekat. Nikam nejdu. Já hraju na srama, protože se bojím. Protože že Radikál je lepší než já. Jak taky tady? Co myslíte, půjde nebo ne? Sekund, 12, 10 sekund, tak bychom mohli vyhrát oba dva. Jo! Dobrý, tady končíme, protože nebudu pokoušet svoje štěstí. Sorry, Radikale, patřilo ti to. A já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Abyste pochopili, začínám zdrhat, bojím se.